Ahoj, já vás zdravím tady Pedro, vítám vás u 33. dílu našeho Let's Play ze hry Mafia. A je celkem pěkný, že 33. dílem to nejspíše ukončíme. Misi jako, nebo příběh jako takový, samozřejmě Mafia Let's Play jako takový ještě nekončí, jak jsem říkal. Ale uvidíme, třeba se mi to nepovede. Nicméně, my se vrhneme na to, tady bohužel mi to hlásí dole smrt, teda smrt, tady mi to hlásí dole zdraví 70. Což není dobrý, což znamená, že mám asi fakt zdraví 70. Tak OK. Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Haha, nehledal jsi u Paulího náhodou tohle. Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že to budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Nějak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. To se ještě uvidí, blbečku. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Řekni mu to. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil si Franka, nechal si jít tu děvku a pak ta banka. Napravdu ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Dobře, názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ní postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Ahoj. Jsem rád, že jsem tě poznal. Taky, ahoj. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. To bylo nenápadný, Tome. O, zpomalý záběry. O, vystřel, vystřel, vystřel. Ne, teď už to je na mě. Zahoď ten kvér a tak se jako chlap. Já mám fakt 70 jenom. Tady máš. Tomsno. Tak pojďte. Umři. Podle mě se běhne někdo dolů, ne? To si pamatuju dobře, Pedro. Ještě jeden. Co? Hej, dobře já. 70 života, no myslím si, že teďkon jsem si to vynahradil tím. Tak kdo mě tady se střelí? Tyjo, takhle dobrý začátek. Ani jedno zranění. Počkej, já si přebiju. Tady to si nabiju. Počkej. Tyjo, takhle dobrý začátek, tyjo, kdo by to čekal úplně. Ten si vynahradil to, že jsem měl jenom 70 života. Tak. Ale já si myslím, že to ještě tady podělám. Tak, co jste měli vy za zbraně? Tady nic. Projdu tady. Jakože, já úplně mám strach, kde na mě tady něco vybafne. Tak pojď, je tu něco. Ne? Tady nikdo, tamhle je nějakej. Ježiš, já jsem selek. Fuj, ježišmarja. Zabiju tě! Tak pojď.
Bolí, bolí. Bolí do nežičky, bolí. Tady bude... Umři. Ty neumřeš. No, výborně. Tak, super. Hej, Pedro. Jo, ale oni nemají to, oni mají kolty. Počkej, já si jenom kolt. To je kde? Já ten je tále naproti. Jasně, a běží sem, podle mě. Tak pojď. Pojď. Děkuji ti. Výborně, Pedrouši, výborně. Thompsona, pojď, oběhnem to, musím je opatrně. Dobře já. Vzal jsem si ten zásun, to nevadí, to mě stačí takhle. Pohodička, tady to proběhnu. Půjdeme na druhou stranu teďkon. Mrkneme se, co, to by si vezmu, kol 19, 11. Výborně. Výbordelně. Tak. Třeba nějaký safe. Co tady, dá se jít tudy? Nedá, OK. Tak fajn, asi vypadá to, že musíme jít rovně. Asi určitě. Co, tak já to musím obejít. OK, tak jo, fajn. Já jsem úplně nervózní, strašně nervózní jsem, normálně, fakt hrozně, to není možný. Já úplně se bojím, že to strašně zkazím, ten dobrý začátek, protože takhle se mi to snad nikdy třeba nepovedlo, že ještě jsem, ani jeden mi ještě nehitnul, ne? To není úplně standard u mě. Teď tam přiletí ten granát, ne? Nebo něco takovýho. Tak pojďte. Pojď. Jdeš? Jde. Určitě tady někde je. No. Dobré. Krásně. Myslím, že dobré. Thompson, tady nemá nikdo Thompson, ty máš Colt. Tak pojď. Přiletí sem granát? Jo, přiletí, já to věděl. To jsem si nomé pamatoval, tohleto. To je jediná věc, kterou si s celý tým se... to jsem si nepamatoval, že tady budeš. A další, aha. Co jako? Samé? Počkej, já se tady přebiju. Nemá tady někdo to? Ten tady má jenom brokovnici. A já mám ten, no nic dobré, tak jdem. Se nedá nic dělat. Musíme jít dál. Co je tady? Rovně. Tady není nic. Tady není nic, co by mě mohlo překvapit. Ne, výborně, OK, tak to máme prohlídnutý celý. Hej, ještě mi nové nezradili, ty kráso. A tady podle mě na mě bude zase někdo mluvit. Nějaký čumťa. Co? No jo. To čumíš, co? Blbečku. Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. Jo. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. No tak šup. No jo. Au, to nemá, to není fé. K čemu pa mi to bylo celý? Teď by mi zajímalo, když dám nahrát hru. Aha, tak to je celý, já to musím dohrát najednou. Tak to nebude dobrý. Tak to nebude vůbec dobrý, tohleto. Pojď. To musím udělat jako najednou celý. Ty kráso, tak to není vůbec dobrý. Tak to je docela hodně špatný spí. Aha. Hala. Vystřel. Umři. Brně, ty mi to dej. Z to přebiju a to je docela špatný. Tam je někde nahoře někdo. Kde? Nevidím tě. Jo, tamhle nahoře, už tě vidím. No jasně, Pedro, to byl chytrý. Pojď do hlavy.
Umřeš? No ještě žiješ, já tě tam vidím. Umři. Teď? Dobrý. Ty jo, to je špatný tady. Jasně. OK, chápu. Umři, umři, umři. Ty taky umři. Dobrý. Ej, ne, ono se to neukládá. Tak to je špatný, tak to je velmi špatný. Tak to ne, tyjo, to nechci už rád znova. Tady to je blbý, pane bože. Tak kdo na mě tady vybavne ještě odkuď? Tamhle je nějaký jeden čunťa. To zabijeme v pohodě. Umři čunťo. No, co? Na to se ti nikdo neptal, jestli chceš... Hele, tamhle, dokonce dva. Umři. To si děláš srandu. Tak. No jo, to co víš, no, ale lékárnička. Tu chci. Dobrý. Dobrý, Pedro, dobrý. Že tady bude další granát. No jo. Hajzli jedni. Se vsadil tady na mě teďkom vyběhnou ještě. Ne? Ještě jeden granát? Ne? Hej, jak oni úplně pasti, ne, na mě. Hajzlové, a já jsem to jsem si taky pamatoval, ty granáty svinský si pamatuju. Co tady, je tady někdo ještě, koho bych měl jakože nějak to? Nějak strestat? Aby tady mi někdo nevyběhl dozad? Do zadečku? Já potřebuji tu lékárničku, tyjo, nutně potřebuji lékárničku. To je... Jasně. 32 jenom mám. To není vůbec dobrý, tohle, to se mi vůbec nelíbí. Tak, ale si myslím, že tady to je prohlídnutý pěkně celý. Fajn. Že můžu být jenom naproti. Granát je tam hozený, tak se tam mrknem nahoru a když tak se nějak zkusíme... Hele, tady si vezmu Thompsona. Výborně. Tak jo. Já vím, že jdu hodně opatrně, ale jakože to je těžká mise tohle a zatím si dáme fakt hodně slušně. Tak co tady? Není tady někdo? No. 82. Paráda. No, dobrý. Žiju. Fajn, super. Co tady? Tu někdo? Ne? Výborně, zkusíme jít tudy. Ne, tak tady to je otevřít dveře. To nejde, výborně. Tak jo, 82. Fuj, jsme na tom líp než na začátku. A už jsme nějaký, asi já doufám, jestli tady někde, co je? Kudy tudy teďkon? Do Betléma. Co tudy? Ne? Tak tyjo, tak já nevím teďkon. Tak tudy. Ne? Tak tady nahoře je to nějaký zamčený. Počkej, a není tam nějaký... Počkej, já se tam ještě mrknu. Fuhuhu, já se potřebuji uklidnit už normálně. Už jako... Tak pojď, otevři se, proč to nejde? A co tady? Proč tady nejde otevřít, jakože? No, otevři se. Ne, nejde to. Tyjo, tak kudy? Teď jsem úplně zapomněl. Tak tady rovně. Tady už jsem taky byl. Tak tady nikde už nic není. Tak tady to není. Tak to nevím, jaký to měl smysl. Ten granát, ne, tady jak vybu. Tak asi normálně tam, nebo já nevím, tady jsem nebyl ještě v čele dveří. Tak zkusíme jít normálně tady naproti. Tak asi jo, asi někde tady to bude. Tady do nějakých těch dveří, co do tu těch. Jasně. Dobře, já.
umři. Taky. Borně? Borně, Pedro? No. Co tady máte? Brokády, jo? Co tady? Tady nic. No, to bylo chytrý. Jasně, tady není nic. OK, půjdem dál. Tam vzadu jsem jednoho parchanta viděl. Čekej, pojď. Tady taky není nic. Tady podle mě vzadu byl, tam jsem ho viděl někam zacházet, hajzlo. Co tady? Tady podle mě 100% bude. Není jo. To je úplně agent, ne? Úplně agent. Agent Pedro. Šest, tady byl pěkně krejt. Ne, není tady nic, agente Pedro. A tady tudy se nedá jít? Nedá. Hej, tady určitě šel, ale... Co ty? Jo, ty žije? Aha, ty nejsi jakože... To byl nějaký bug, ne? Trošku, tady. Co pa si to předváděl tady, chlapče? Oh. Umři. Hej, normálně, dobře, Pedro. Jsem si nemusel přebíjet, to bylo škoda. Ne? Same? Ty jo, ne, Pedro, ne, tak to si podělal. No, ty děláš si srandu? Ještě lak. Tak to není vůbec dobrý, tohle to není vůbec dobrý, to je dokonce hodně špatný. A zase mám nějaký lagy jako minule. Já mám 19 života, to není dobrý. To není vůbec dobrý tohle, to není vůbec dobrý, to je dokonce fakt šeredně zlý tohle. Šeredně zlý. No, ty tady máš nábojů, to koukám. Ach jo, tak to ne, to je špatný. Tohle to je špatný. Tak co tady? Nic. OK, no. Tady ty jsou mrtví. Počkej, tudy jsem vlez, ale. Ne, tak počkej. Tudy jsem přišel, já jsem se vrátil na konec. Jsem to celý prošel. Celý jsem to prošel, fakt že jo? A žádná lékárnička. Čekaj, já vlezu úplně na konec. Tady se vrátím. Moment. Tady jsme byli. Co tady do těch dveří? Ne, tady nic, OK. Jo, jasně, a my se vrátíme jakoby těma druhýma, tak musíme ještě naproti. Hej, ne, jasně, tady jsme to prošli. Jasně, tady jsme to taky prošli. Okidoki. Teda doufám, tady běží úplně neohroženě. No, tak jo, tak to máme. A teď tudy, jo. A teď naproti. Nebo co jako? Asi naproti, no, musíme. Ho, OK, jdem naproti, tak tady to bude ještě znova a to jakože už umřu, to není možný už vyndat. Jestli tady ještě jich bude pár, tak jako teď jsem se řekl, že tady je za rohem. No Pedro, jako s 19 životama. Nic. Dobré. Nic, dobré, a co tady? Co je tady to jako? Aha. Tak jo, no, tak tady to je prošlý, ale. Tak já nevím, kudy teďkon. Jo, už vím, teďkon asi teprve můžeme jít nahoru, až když jsme to tady prošli. Možná. Počkej, kudy, tudy, jo, tudy.
Kéž by ta lékárnička byla znovu obnovena. Můžu si vzít znova? Ňam. Chňam, ňam, ňam. Tak, a teď, jo, jasně, ty dveře jsou otevřený tady. Fuh, ne, Pedro, to nedělej, čekaj, já se podívám sem. Jsi tady náhodou, aby na mě někdo ze zadu tady nevybafnul. No a tady umřu. OK, podle mě tady je nějaký to finále, tyjo. Jo, pohoda. Tak. No, Same. Hej, Same. Samíku. Ty do mě střelíš, viď, někde. Že do mě střelíš, že tady na mě někde vybafneš. Já to vím. Co? Jo. Teď mě postřelí. Ne. Vypadá to, že jsi svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome. Ale je. Dobře, Tome. Pojď. Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Málem jsme všichni zahřeli kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. Přesně. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Jsi hajzl. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome. Já vůbec víš, že jsem Franka nezabil. Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet. Ty jsi úplný lidumil. Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele. To máš zlobí, víš, no. Nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy. No jo, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spoleh? Trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, přesně. Tome. Je mi líto. Tak pojď. On je zlej, no. On je zdrsnej. A jsem mrtvej. Tak doufám, že se to uložilo tady. Fuj, uložilo. Fuhu. Aha, tak to bude dobrý, to bude dobrý. Hlavně, že už to je tady uložený, ale to je dobře. Tyjo, to bude zlý, to bude špatný tohle. Tak třeba si to nechá na příště. A proč je, Pedro, seš křivorukej? No, tak to je super, já mu vlezu úplně do rány. Do rány. Počkej, já jdu jinudy. Jseš tam? Jak to, že mě trefil? To bude dobrý tohle, to bude fakt vtipný. Hej, to nejde udělat normálně. To je špatný, oč já proběhnu. Kde jsi? Au. Tyjo, tak to je špatný. Sakra. Hele, to se vychytal. Pedro, zapo. Ne, on mi utek. On mi utek, ten hajzl mi utek. Ne, teď už to skoro bylo.
Já tady někde byl. Kde jsi? Kde jsi? Hej, já tě nevidím. Samíku! Hej, kde je? No tak... Samíčku... Samečku... Halo? Halo? Samičko? Hej, kde je? Teď jsem strašně jsem ho zranil. Úplně jsem ho rozstřílel. Tady jsem ho rozstřílel, no. Tak kde jsi? Teď mi někde tady vyběhne a střílí mě do hlavy. Dělá si srandu? Kde je? Hej. Hej. F1. Zabij všechny. To jsem udělal. Tak počkej, já zkusím někam jinam. Nebo já nevím, a tady byl finish vždycky. Tady nejde jít. To je nějaký bug, ne? Zase. Ale tady jsou stopy, jasně. Aha. A co jako? Jo, to jsou moje stopy. Ne. Jsou to samovo nebo moje? Hele, tady. Jo, jasně, já jsem blbeček. Boje, to je hajzl. To snad ne. Hele, já zase tady očůrám, že půjdu sem. No, dobře, teď se na to přišel na takový buk. Což je fajn. Tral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 
to si děláš srandu, děláš. Tak už umři, no. Tak pojď. Já vím, že ses tady odplazil. Pojď, to bude skill. A jo, máš to. No? No. Tak co jako? No? To ještě není konec. Ježišmarja. A už mě střelil. Do prdele! Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Ty jsi ale... Ježišmarja, ty jsi blbeček. Ach jo. Jo, on vlastně uteče někdy dole, ne? Počkej. Má díru v noze. Chudinko. No, jako na to, že máš jenom jednu díru v noze, na to, že jsem do tebe střelil tak stokrát tím tom snem, tak v pohodě, ale... Kde neutečeš? No. No. Jo, on utíká, ne? Utíkej. Ale Tomáš si tě všimne. Nejsi počúranej? Ne, dobrý. Šup. Ty jsi to dokázal. Ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec, jednou tě stejně dostanou, jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Oh. No jo. Jo. A je to. Epilog.
Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě a pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel. Tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Nemyslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? To, co se chystáte udělat tentokrát, není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moc pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotný proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Drsný. Ty jo. Vyšlo to. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterýma jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celé zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou holčičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedný malý. Takže happy end. Prostě jsem ne? Začal úplně nový život. Idylku nám zkazila jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. No. Pane Angelo. Co to je za auto? Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdějí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich. V manželství, v kriminále, ve válce, prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za zvod života moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Konec. Dohráli jsme Mafii. Dohráli jsme Mafii normé, úplně tomu nevěřím. Ach jo, tak co se mi to odemklo všechno. No jestli se to nehryzne. A? Tak jo. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste na tenhle let's play, na celou tuhle tu sérii koukali. Vím, že vás hrozně bavila. Jsem za to rád, mě taky strašně bavilo, bylo to znát. Jsem rád, že jsme konečně taky nějakou hru dohráli, i když v podstatě spor, taky můžu říct, že jsme dohráli asi míky, v podstatě ty se dohrát nedají, Minecraft určitě ne.
a GTAčko nedohrajou, ale jsem rád, že jsme to zvládli. Rozhodně ještě tahle série jako taková nekončí, končí jenom příběh, ale já zkusím určitě zahrát pár misí v extrémní jízdě, někdo mi tam psal i o nějakém dodatku, mission pack nějaký, tak to taky rozmyslím. X lidí mi psalo o Mafii 2, taky to rozmyslím, všechno to rozmyslím, nicméně prostě to nejdůležitější a nejhlavnější jsme ukončili a je mi to tak trošku líto, no, jakože už to končí, že už to skončilo. A je to hezký takový 33. díl, je to pěkný, že nám to takhle vyšlo, takový hezký číslo. A já už to nebudu prodlužovat, já vám každopádně děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás tenhle let's play a celá tahle série bavila, pokud vás celá tahle série bavila, tak dejte like na tenhle ten díl a budu za to opravdu moc rád. Jsem na sebe docela hrdej, že jsem to zvládnul takhle v pohodě. Vím, že to bylo takový ustrašený, ale tahle ta mise je opravdu hodně, hodně, hodně těžká. Je regulérně nejtěžší ze všech. Sami jste viděli, že tam se to prostě po celou dobu neukládá. Byla tam jenom jedna lékárnička, ještě jsem měl 70 života. A jakože masakr, no. Nebo jedna tam byla, podle mě. Jedna. Takže jako velký masakr. Tady vidíte, kolik x lidí se na tom podílelo. Nic, nebudu to prodlužovat, tenhle ten let's play byl asi hodně dlouhej. Doufám, že oceníte celou sérii tím lajkem. A já se budu těšit v příštím let's play ze hry Mafia, který bude asi z extrémní jízdy. A už to nebudu prodlužovat. Mějte se hezky, děkuju za všechno a někdy příště tady. Ahoj! Odemkli se nové pošlosti jízdy? Tak super. Odemkla se extrémní jízda? Tak super. Ještě něco mi povíš? Co? Toč vše. OK, takže jo, děkuju moc. Hele, tady už to máme, extrémní jízda. Tak jo, zbrzlinářský auto. Pojedeme příště extrémní jízdu. Tak jo, mějte se, těším se příště. Ahoj.